Takže dřep, tento cvik slouží pro cvičení kompletně celých nohou, nejlepší základní cvik na nohy. Doporučuji cvičit minimálně ve dvou pro začátečníky. Položíme si na trapézi, nadechneme se, zpevníme tělo, zvedneme krok dva dozadu, zpevníme tělo, vypneme prsa, nadechneme, pořádný nádech, pomalu dolů, minimálně do pravého úhle a nahoru. Kolena nepropínáme. Chyby. Tak, nepropínat kolena. Tak, příliš se předklánět.